Dobrý den, aktuálně se nacházím v obci Velká Polom a mám zde pro vás velmi pěkný řadový dům s garáží. Pojďme se na něj společně podívat. Dispozice domu je 4+KK. V domě je podlahové vytápění v kombinaci s elektrickými přímotopy a jako alternativu máte moderní krbová kamna. Srdcem domu a denní části je velký obývací pokoj s jídelnou a kuchyňská linka na míru s vestavními spotřebiči. Přízemí je dále technická místnost, WC a komora. V patře jsou 3 samostatné pokoje a hlavní koupelna s vanou i sprchovým koutem. Dům splňuje všechny požadavky pro klidné a pohodové bydlení. V okolí domu je kompletní občanská vybavenost s perfektní dostupností do Ostravy i Opavy. Ze zahradní terasy je pěkný výhled na celou Ostravu a královnu Beskyd Lysou horu. Zahrádka u domu je tak akorát a určitě zde budete rádi trávit svůj volný čas. Na nemovitost vám připravíme bezkonkurenční nabídku financování. Pokud vás dům zaujal, tak mě prosím kontaktujte. Velmi rád vám ho ukážu a ještě raději vám ho prodám.